Krásný den, vážení a milí posluchači, vítám vás u informací z Europarlamentu a také z Evropské unie jako takové od doktora Ivana Davida. Nejdříve se podíváme do Libye. Válka v Libyi se mění na přímý konflikt Turecka a Haftárovy armády. Podle libanonské agentury Al-Anwar turečtí důstojníci a agenti turecké tajné služby MIT fakticky převzali velení nad skupinami džihadistů, které tvoří armádu GNA, samozvané vlády libyjského v uvozovkách premiéra Fayze Sarraje. Turecké zásobovací i bojové lodi bez větších problémů obeplouvají blokádu Libye, kterou k vynucení rezoluce Rady bezpečnosti OSN o zákazu vývozu zbraní do Libye provádí lodi pod vlajkou Evropské unie. Tureckým zásobovacím konvojům se v posledních týdnech do pásma kolem Tripolisu, které ovládají Sarrajovi džihadisté, podařilo dostat velké množství těžkých zbraní a islamistických posil ze Sýrie. Po delším dotazování sekretariátu Rady Evropské unie se mi podařilo zjistit, že Rada ministrů zahraničních věcí Evropské unie koncipovala zadání operace Irini záměrně tak, aby lodě pod vlajkou EU hlídkovaly pouze kolem břehů té části Libye, kterou ovládá libyjská národní armáda LNA, již velí polní maršál Khalifa Haftar. Podle informací, které se mi podařilo získat, pro takto koncipované zadání hlasoval i český ministr zahraničí Tomáš Petříček. Libanonská agentura včera zveřejnila informaci, že i přes embargo OSN zbraně Sarrajovým džihadistům z GNA dodávají nejen Turecko, ale i Katar, Spojené arabské emiráty a dokonce Francie, která je členem Evropské unie. Turecko však v posledních dnech vyslalo do oblasti kolem Tripolisu i velké množství vojáků své pravidelné armády. Vyslaným tureckým důstojníkům a špionům se podařilo reorganizovat ozbrojené síly Sarrajovy samozvané vlády. V uvozovkách oficiální armádu Sarrajovy vlády tvořily donedávna zbytky části libyjské armády, které po zavraždění prezidenta Muammara Kaddáfího přešly do prozápadní koalice. Fakticky je početně i vybavením převyšovaly různé džihadistické milice, z nichž každá samostatně ovládala část území. Hlavní město Tripolis si džihadisté rozdělili podobně jako zločinecké gengy americká města během prohibice. Kromě terorizování civilního obyvatelstva se občas džihadisté stříleli i mezi sebou. Ještě počátkem roku, kdy LNA zatlačila džihadisty na úzký pruh země kolem Tripolisu, situace v Libyi vypadala na brzké ukončení války. V tísni a v obklíčení kolem bývalého hlavního města samozvaný premiér Sarraj přistoupil na příměří, které zprostředkoval zvláštní zmocněnec OSN pro Libyi. Poté však Turecko dopravilo Sarrajovcům řadu lodních konvojů plných těžkých zbraní a mnoho posil. Kromě námořní linky Turecko vysílá vojenské posily i vzdušnou cestou. Obnovení bojů fakticky zahájil raketový útok turecké fregaty na pozice Lidové libyjské národní armády. Po vylodění džihadistických posil Sarrajovci přešli do útoku. První vlnu útoku se Haftárovým vojákům podařilo úspěšně odrazit. Při bojích bylo zabito asi 750 džihadistů. Velké ztráty utrpěl i expediční sbor turecké armády, který byl údajně při leteckém bombardování ze 3/4 vyhlazen. Turecké letectvo v prvních bojích přišlo i o 4 stíhačky F-16, které nasadily ke vzdušné podpoře ofenzivy. Tureckému námořnictvu se však i přes v uvozovkách blokádu lodí Evropské unie podařilo vytvořit pravidelné zásobování linky do Tripolisu. Turci do oblasti vyslali další armádní posily. Do Tripolisu byla vyslána i řada zkušených důstojníků, kteří se účastnili invaze do kurdských oblastí Afrin a Rojava v severní Syrii. Turečtí důstojníci, kteří v minulosti získali rozsáhlou praxi v organizování džihadistů při spolupráci s bývalými bojovníky Islámského státu, nyní zreorganizovali skupiny džihadistických milic. Podle libyjského analytika Faraje Zidana, kterého citovala agentura Al-Anwar, Turci fakticky převzali jejich velení. Podle Zidana už v podstatě není možné hovořit ani o samozvané vládě Fayze Sarraje. Je to loutková vláda,
armáda, kterou fakticky z dálky ovládá Ankara, řekl Zidan. Z Libií a Libijci už to podle něj prakticky nemá nic společného. Po přeformování ozbrojených sil tureckými důstojníky řízení džihadisté obnovili ofenzivu označovanou jako operace Sopka hněvu. Druhá ofenziva nese stejný rukopis jako turecká agrese do Afrinu. S podporou tureckých stíhaček a nově dodaných tureckých dronů se džihadistům podařilo zatlačit LNA o několik desítek kilometrů dál od Tripolisu. Džihadisté tento týden dobili asi 3000 kilometrů čtverečních území na západě země. Ofenziva se v pátek zastavila až u základny Vatia, která tvoří křižovatku cest do zbytku západní Libie. V mnoha hodinových bojích se ji podařilo Haftárovým vojákům ubránit. V noci na pátek se Haftárovým silám podařilo vyčistit od jiných džihadistických bojůvek muslimského bratrstva strategicky důležitá ropná pole na jihu země u hranic s Čadem. Polní maršál Haftár tak mohl na západní frontu vyslat čerstvé posily. Páteční boje ukázaly, že ani nejmodernějšími západními zbraněmi vybavená turecká armáda není neporazitelná. Počátek přesunu posil byl poznamenán se střelením transportního letadla ruské výroby Antonov AN-32. Nákladní letoun s municí sestřelil turecký dron. Jiným letadlem se však vojákům LNA bránícím důležitou křižovatku podařilo dopravit ruské ruční protiletecké rakety Igla. Během několika hodin šlo k zemi 50 tureckých dronů. LNA se do prostoru Vatia poté podařilo přisunout moderní ruské protiletadlové komplexy Pancir S. Tomu se podařilo sestřelit stíhačku Mirage francouzské výroby. Po ztrátě vzdušné převahy se ofenzíva GNA prakticky zastavila. Analýzou včerejších bojů lze dojít k závěru, že kdyby se Kurdům v Afrinu a v Rojavě bylo dostalo stejně kvalitního protileteckého vybavení, mohli tureckou invazi zastavit. Frakce Identita a demokracie ID, v níž působí i poslanci za SPD, se při přípravě mimořádného pléna Evropského parlamentu, který jednal ve čtvrtek a v pátek, snažila dostat na pořad jednání i o situaci v Libii. Chtěli jsme projednat neúčinnost blokády lodí Evropské unie. Náš návrh na zařazení tohoto bodu však byl v konferenci předsedů, která připravuje program pléna, vetován pro bruselskými frakcemi lidovců, socialistů a René. Nyní se ukazuje, že pro bruselské frakce nejsou jen skupiny v uvozovkách tupců, kterým nevadí obkličování Evropské unie Tureckem. Území kolem Tripolisu je dnes fakticky tureckým protektorátem a právě odsud míří na moře nejvíce migrantů z Afriky, kteří se na gumových člunech snaží dostat do Itálie. Pokud je pravdivá zpráva o francouzských dodávkách zbraní džihadistům v Tripolisu, kterou přinesl Al-Anwar, jsou vlastně naši probruselští kolegové spolupachateli nelegálních dodávek. Tolik celý článek. V dalším příspěvku se dozvíme něco o typech lidí. Jsou obecně dva typy lidí. Lidé pěstující život a lidé pěstující smrt. Jedni sázejí, druzí ničí. Olivovníky rodí až po desítkách let. Kurdové z Afrínu myslí na budoucnost a chtějí zůstat ve své zemi, přestože ji momentálně okupují s Tureckem spřátelení džihadisté, kteří ničí prastaré olivové háje. Symbol obživy tamních lidí, kteří museli utéct na samý okraj provincie Afrín, kde je, ale i tak neustále ostřelují turecké v Evropě a USA koupené zbraně. Ti, kteří zůstali, jsou unášeni, mučeni za účelem vymáhání výkupného, ženy mizí beze stopy a Afrín se mění v pustinu. Ti, kteří uprchli včas, sází, chrání a prodávají olivovníky a další ovocné stromy a zeleninu. Pak jsou tu další, kteří olivovníky, staré stovky a tisíce let, vysázené nejen v Afrínu, ale i v Řecku před generacemi, ničí a pálí. Je součástí sebezničující politiky Evropské unie, že právě tito ničitelé jsou Evropou preferováni. O Kurdech se už ani nemluví, abychom se náhodou nedotkli našeho váženého spojence v NATO,
Turecka, tedy toho, kdo nás zaplavuje hordami těch druhých. V důsledku turecké invaze do severosyrské oblasti Afrin před 2 lety muselo uprchnout přes 100 000 lidí. Většina z nich žije v oblasti Šehba. Pěstování oliv má v Afrinu dlouholetou tradici a mnoho vnitřně vysídlených lidí začalo pěstovat olivy také v Šehbě. Sdružení rodin v Afrinu postavilo skleníky pro pěstování olivovníků a zeleniny díky produkci sazenic. Rodiny financují své obživy. Sazenice se prodávají levně a podporují zemědělství v oblasti Šehba. Mezi sazenice patří zelenina a ovoce, jako jsou olivy, ořechy, fíky, lilky, hrozny, rajčata, okurky a papriky. A teď se podíváme na poslední informaci od europoslance doktora Ivana Davida. Evropská unie je nástroj k tomu, aby nadnárodní korporace likvidovaly pracovní místa Evropanů a pomáhaly vyzbrojovat nepřítele evropských zemí, Turecko. V Evropském parlamentu jsem 3x předložil návrh na zavedení sankcí proti Turecku. V případě turecké vojenské invaze do kurdské oblasti Rojava na severu Sýrie, dále při projednávání reakce Evropské unie na nelegální námořní blokádu Kyperské republiky a potřetí během útoku turecké armády na řecké pohraničníky bránící migrantům ve vstupu do Evropské unie v provincii Evros. Mé návrhy byly vždy odmítnuty pro bruselskou většinou socialistů, lidovců a Renew, kde je i ANO. Bývalý předseda Evropské komise Jean-Claude Juncker i současná předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyenová ve všech případech odmítli jakékoliv návrhy na zavedení skutečně účinných sankcí proti Turecku tím, že Turecko je pro Evropskou unii příliš důležitý obchodní partner. Navrhoval jsem zastavení všech plateb z rozpočtu Evropské unie do Turecka, dále vypovězení celní unie s Tureckem a zavedení víz pro všechny občany Turecka cestující do Evropské unie. Evropský parlament místo toho schválil směšné nahrášky ekonomických sankcí, v jejichž zdůvodnění se píše, že nesmí poškodit tureckou ekonomiku. Evropská unie zde totiž není pro občany nebo proto, aby hájila zájmy členských států. Evropská unie byla stvořena proto, aby sloužila nadnárodním korporacím. Proto Evropská unie nemůže zavést žádné účinné sankce proti Turecku, protože by tím poškodila práva nadnárodních korporací. Řecký server elinoturkika.gr v pátek přinesl další vysvětlení toho, proč moje návrhy nemohly být v europarlamentu schváleny. Původně německá nadnárodní korporace Bosch podepsala s tureckou vládou dohodu o přesunu výroby vysokotlakých čerpadel z Evropské unie do Turecka. Nové továrně v turecké oblasti Bursa, kam Bosch investuje 180 milionů dolarů, bude 292 tureckých zaměstnanců vyrábět 900 000 vysokotlakých čerpadel. Bosch již v minulosti část pracovních míst z Evropské unie do Turecka přesunul. Doposud v Turecku investoval 255 milionů amerických dolarů. Podle řeckého serveru se Turecko pro německé firmy stává druhou Čínou. Obří firmy do Turecka přesouvají kvůli levné pracovní síle velkou část výroby. Značný podíl jejich výrobků z Turecka ale míří na evropský trh. Z hlediska členských států Evropské unie jde o sebevražednou politiku. Občané v evropských zemích tím přicházejí o práci a státy o daňové výnosy. Největší evropské firmy přesouváním výrob do Turecka pomáhají vyzbrojovat největšího potenciálního nepřítele evropských zemí. Ve společných podnicích s evropskými koncerny má často podíl firma AIOC, která je ovládána přímo tureckou armádou. Ze zisků financuje nákup zbraní pro tureckou armádu. Vážení posluchači, to byla poslední informace od doktora Ivana Davida.